Co se dozvíte v dnešním videu? Bratislava Capitals ukončili sezónu. Mari jde na léčbu a opouští Dax. Zábranský se vrací na lavičku Komety, Růžička povede Litvínov, Columbus vyřadil číslo Rika Neše a Coburn ukončil kariéru. Čau, já jsem Libor. Další pondělí, další v kostce. Souhrn nejdůležitějších hokejových událostí za posledních 7 dnů. To, co jsem vám před chvíli představil, je jen část. Tak se usaďte a pojďme se na to všechno postupně podívat. Ale ještě předtím děkujeme všem, kteří se rozhodli naši tvorbu podpořit finančně, a to zakoupením jedné z úrovně členství. Děkujeme všem permanentkářům či scoutům, ale hlavně trenérům a generálním manažerům. Jmenovitě jsou to Jakub Loffler, Mirek M., Jirka Ryšavý, Homel Lukas, Jack HCZ, Adis Longy, Skelminator CZ, Radek Sasínek a Saša Vlachinský. Pokud chceš i ty podpořit kluky, který baví hokej a obětují tomu svůj volný čas, přečti si něco o našem členství, úrovních, výhodách a pouvažuj o tom. Jen díky vám se totiž můžeme posouvat dále. Bratislava Capitals ukončili letošní sezónu. V jednom z minulých videí jsme se již věnovali obrovským tragédiím v klubu Bratislava Capitals. Po úmrtí Borise Sáreckého spáchal sebevraždu generální manažer Dušan Pašek. Klub se tak logicky rozhodl požádat vedení ligy o ukončení sezóny. S ohledem na tragické události, které v uplynulých dnech zasáhly náš klub, jsme se rozhodli požádat vedení ICHL o přerušení naší účasti v dalších utkáních této sezóny. Budeme čekat na zpětnou vazbu ze strany vedení ligy. Nyní našim hráčům děkujeme za jejich dosavadní úsilí i hokejové srdce, které nechávali na ledě každý zápas. Věříme, že fanoušci rozhodnutí pochopí a podpoří nás v tomto nelehkém období, uvedli zástupci klubu v oficiálním stanovisku. Mari opouští Dax, míří na protialkoholovou léčbu. Těžko byste hledali sezónu, kdy na povrch vyplulo více skandálů či osobních problémů. Generální manažer Anaheimu Bob Mari nejdříve dostal od svého klubu takzvanou nucenou dovolenou v důsledku vyšetřování. Podle některých insiderů šlo o verbální osočování dalších představitelů klubu či hráčů. Roli v tom sehrál alkohol, kvůli kterému nastoupí na léčbu, jak poté uvedl ve svém vyjádření po odstoupení z organizace. Chtěl bych se omluvit každému, komu jsem svým chováním ublížil. Slibuji, že svůj život změním, a to počínaje tím, že se přihlásím do léčebného programu. Z organizace odstupuji s tím, že chci změnit svůj život k lepšímu, řekl zkušený manažer v oficiálním prohlášení. Náhradou za něj je Jeff Solomon, avšak nedá se předpokládat, že by to bylo stálé řešení. Mimo to, Mari patřil mezi nejdéle sloužící manažery v lize. Do své pozice totiž nastoupil již v roce 2008. Právě teď, kdy se čeká, že jeho práce začne plodit první plody, tak jeho působení v klubu končí. Ovečkin zahajuje útok na Jágra, už je před halem. Ovečkin svou 742. brankou v NHL předběhl další legendu, a to Bretta Hala, čímž se dostal na čtvrtou pozici historických tabulek. Před ním tak stojí Jaromír Jágr a rozdíl mezi těmito hráči je pouze 24 gólů. Je tedy více než pravděpodobné, že Ovečkin legendárního Čecha předběhne. A nejen to, je dost možné, že překoná i vedoucího Wayna Gretzkyho. Ztráta na něj je sice 152 gólů, avšak Ovečkin před sezónou podepsal na 5 let a pokud si udrží podobný průměr gólů, můžeme mít historicky nejlepšího střelce NHL. Podaří se mu to? Napište mi váš názor dolů do komentářů. Zábranský se vrací na lavičku Komety. Po minulém odchodu z trenerské lavičky řekl boss Komety už nikdy. A pár týdnů zpátky se ho novináři opět ptali, když se brněnské Kometě nedařilo a bojovala o pozice okolo 10. místa. I tehdy přišla odpověď ne. Na interní poradě týmu však hlavní trenér Jiří Kalous požádal majitele o návrat do realizačního týmu. Požádal jsem Libora Zábranského, jestli by nerozšířil realizační tým a nepřidal se k nám na střídečku. Libor na to přistoupil, půjde nám pomoct. Pořád přemýšlíme nad tím, jak dodat týmu impuls a nakopnout jej ke stabilním výkonům. Sráží nás individuální chyby a výkony nahoru dolů, kvůli kterým jsme ztratili spoustu bodů, řekl Kalous pro klubový web. Poprvé se Zábranský postaví na střídečku 18. listopadu proti Českým Budějovicím. Celkově míří Zábranský na trenerskou lavičku svého klubu již po čtvrté. Ani po angažování Kalouse to tady nebylo naposled, jak říkal. Mimo to také s Jiřím Kalousem měli individuální pohovory s každým hráčem hlavního týmu. Probírala se aktuální situace a co se od nich očekává. Mnozí z nich totiž nenaplňují svůj potenciál. Nakopne tento krok Kometu? Růžička povede extraligový Litvínov. Po oznámení konce kadaně v Šancelize přišel o angažmá i zkušený trenér Vladimír Růžička.
Ten však dlouho volný nezůstal, angažoval ho totiž Litvínov, kteří již nevěřili schopnostem Vladimíra Orsáka. Podle klubového webu podepsal smlouvu do konce této sezóny. Zbytek realizačního týmu bude totožný, zůstává tady jak asistent Václav Sýkora, tak i trenér brankářů Zdeněk Orst. Vláďa je trenér, který má za sebou spoustu zkušeností na klubové i reprezentační úrovni. Věřím, že nám pomůže stabilizovat výkony týmu, řekl generální manažer klubu Pavel Hynek. Poslední trenerské štace Růžičky však nebyly to pravé ořechové. Vzpomeňme, s Chomutovem se stoupil. Poté vedl Hradec Králové, který pod jeho velením skončil potupně už ve čtvrtfinále playoff. A tam ty očekávání byly rozhodně větší. Povede se mu pozvednout Litvínov? Napište mi to dolů do komentářů. Columbus vyřadí číslo Rika Neše. Věděli jste, že Columbus Blue Jackets ještě nevyřadili číslo žádného z jejich hráčů? Sice vyvěsili na poctu dres tragicky zesnulého Kyvle Nixe, avšak o vyřazení jeho čísla nešlo. Prvním vyřazeným číslem se stane číslo 61, které od roku 2002 nosil na svých zádech Rick Nash. Ten byl od sezóny 2008 dokonce kapitánem mužstva. Jeho éra u modrokabátníků pak skončila v roce 2012. I tak na něj vzpomínají jako na to nejlepší, co v Columbusu kdy bylo. Rick byl tváří našeho klubu a naším nejlepším hráčem počas celého desetiročí. Reprezentoval náš klub na ledě i mimo něj jako prvotřídní hráč a pokorný člověk. Nikdo si nezaslouží tuto poctu více než on a my se těšíme na oslavu Ricka a jeho rodiny, která bude pro nás všechny historickým a nezapomenutelným okamžikem, řekl většinový vlastník klubu John McConnell. Golman Hill zapsal 2 body během zápasu. Netradiční kousek se povedl golmanovi San Jose Sharks a Dinu Hillovi. Ten totiž dokázal v zápase proti Calgary přihrát na 2 góly svého týmu, což znamená zápis 2 kanadských bodů. Stal se tak druhým golmanem historie Sharks, jemuž se něco takového povedlo, tím prvním byl Vesu Toskala. V rámci NHL před ním bylo ještě 15 dalších men. Nejenom, že Hill pomáhá svými výkony v brankovišti stoupat Sharks vzhůru tabulkou, teď pomáhá i svou produktivitou. I tak ale zatím nestačí na svého kolegu Jamesa Reimera. Ten po odchodu z Caroliny zažívá skvělý ročník a statistiky 94,6% a průměr 1,6 gólů na zápas to jen a jen dokazují. Coburn ukončil kariéru. 36-letý kanadský obránce Braden Coburn se rozhodl ukončit svou bohatou hráčskou kariéru. Pamatovat si ho můžeme hlavně v drese Letců z Filadelfie, kde strávil hned 9 sezon. Později hájil i barvy Tampa Bay, se kterou v roce 2020 zvedl nad hlavu Stanleyův pohár. Na reprezentační úrovni získal zlato z mistrovství světa juniorů a s Ačkem získal stříbrné medaile ze světového šampionátu. Procházet se 16 let po stadionech NHL, být obklopen největšími hokejovými legendami, hráči, trenéry, funkcionáři či fanoušky bylo neuvěřitelné privilegium. Jsem hrdý na to, že jsem se do NHL dostal v barvách Atlanty, hrdě jsem nosil oranžovo-černý dres Flyers, vyhrál jsem Stanley Cup s Tampou a ukončil svou cestu s Ottawou a Rangers. Děkuji všem, že jsem si mohl splnit svůj sen o NHL. Jsem vděčný za úžasné lidi, které jsem cestou potkal a těším se, co přijde dál, řekl Coburn v prohlášení pro NHLPA. Přispějte k vydání knihy Maska. Zajímavý počin se klube pod hlavičkou vydavatelství Marken ve spolupráci s Archivem českého hokeje. Připravují totiž unikátní historickou publikaci o československém hokeji. Jde o život brankářů s laminátovými maskami na míru 60. a 70. let 20. století. Dříve golmani chytali úplně bez masek. Zlom přišel právě v těchto letech a kniha má mapovat, jak výroba probíhala a zajímavé příběhy z pozadí. Je to téma, které zatím žádná jiná publikace nevylíčila. Jedná se tady o první kousek na tuto tematiku. Zajímá vás evoluce hokejových masek a pohled do historie českého hokeje? I vy můžete přispět a podpořit její tvorbu. Navíc můžete získat i vstupenku do síně slávy českého hokeje či přímo věnovanou knihu s podpisy. Odkaz vám dám do popisu videa. A ne, není to žádný product placement. Jen takovou pěknou věc rád podpořím. A jsme na konci dnešního videa. Já vám děkuji, pokud se toto video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak ho označ lajkem a může napsat svůj názor dolů do komentářů. Všechno si čteme a taky na to odpovídáme. Pokud si líbí naše další videa, tak nás odebírej, zaškrtni zvoneček a prostě nás sleduj. A to nejenom na YouTube, ale i na Instagramu, kde dáváme aktuality ze světa hokeje. A samozřejmě nezapomeň ani na náš web. Ten máš v popisku videa, přidáváme tam články a taky prodáváme náš merch. Já se s vámi už ale loučím a těším se na vás zase příště.
Ahoj.